poznáváte masku tohoto auta? Ano, je to maska Volkswagen Transporteru. Pro někoho je toto auto více než jen přibližovadlo. Důkazem toho byl 7. západočeský sraz, který se letos konal netradičně v kempu Stebnice u Chebu. A zde se sešlo kolem 20 transporterů různého typu. Noví pořadatelé, kteří vše zvládli připravit v úctyhodném čase, když se pro organizaci srazu rozhodli teprve nedávno, tak společně zachránili tradici západočeského srazu i v letošním roce. A pro účastníky si připravili velmi zajímavý program. Společně s organizátory chebské veterán rally nabídli možnost zúčastnit se přehlídky historických vozů a společně s nimi si zajet trať zmiňované veterán rally. Jak soutěž dopadla, nám organizátoři prozradili při večerním programu při vyhlašování. A absolutně nejlepší dneska s nejmenším počtem trestných bodů, ale řádově o tisíce méně než ty zbylé dvě posádky. A to je to překvapení. Je posádka číslo 24. Patko Žrouti! Na veselé a uvolněné náladě přidal především hlavní bod programu, kterým byl koncert country skupiny Picnic. V přestávkách se dokonce někteří z odvážlivců postavili k mikrofonu a doplnili večer vtipy. Sekroty velkýmu kanadskému dřevoruce s velkou kanadskou dřevorubuckou sekrou musíš uhnout. Hele, velký kanadský dřevoruče s velkou kanadskou dřevorubuckou sekrou, já malý kanadský dřevorubec s malou kanadskou dřevorubuckou sekrou, tobě velkýmu kanadskému dřevoruce s velkou kanadskou dřevorubuckou sekrou neunu. Ale ty mě... Podle reakcí účastníků bylo jasně znát, že se netradiční 7. sraz transportérů v kempu Stebnice u Chebu vydařil na jedničku. Je to úplně fantastický. První moje akce pro Tečka, pro Lagery, super, pohoda, parádička, doporučuji všechno.